Ministerstvo zdravotnictví a jeho pracovníci asi v současné době hrají hru, kdo vymyslí největší bizár ohledně znovu otevření kostelů. Tak první do soutěže se přihlásila Jarmila Rážová, hlavní hygienička. Ta tvrdí, že kostely se nemůžou znovu otevřít z důvodu toho, že lidé tam pobývají delší dobu, jak v hobby marketech. Paní Rážová, zkuste si někdy se stopkama zajít do hobby marketu a uvidíte minimálně hodina a půl. Možná pak pochopíte, proč se vám lidi smějou. Druhým adeptem na cenu je samotný pan ministr. Adam Vojtěch. Ten zase vymyslel, že lidé v kostele se tlačí jeden na druhého. Ano, pane Vojtěchu, přišel jste na to, jsme úchylové, který chodíme do kostela mačkat se jeden na druhýho. Ne, to si dělám srandu, pane Vojtěchu, ne, abyste to bral doslova. Samozřejmě, že to je největší blbost. No a třetí a asi nejlepší výherce, kterému posíláme klíčenku, je hlavní epidemiolog a náměstek pana ministra Roman Primula. Gratulujeme! Děkuji vám! Ten totiž vymyslel, že do kostela nemůžeme chodit teďka z důvodu toho, že tam chodí především staří lidé. Ano, pane Primulo, přijďte někdy do Hradce do kostela k paní Marii a zjistíte, že průměrný věk tam není vyšší jak 38 let. Gratulujeme všem výhercům a musíme říct, pokračujte ve svých výrocích. Čím déle tato vláda vládne, čím déle jsou na ministerstvu tito odborníci, tím více budeme mít materiálu k točení. Přeju krásný den a veselou mysl.